co bys radši udělal ve svém fotbalovém životě? Na to se už po několikáté podíváme v tomhle videu. Zdravím všechny fotbalové faninky a fanoušky, já jsem Vojta a opět jsme na kanále Epic Football Quiz, kde máme Would You Rather Premier League Edition. Ty minulá videa se vám dost líbila a byl bych moc rád, kdybychom pro dnešní dali alespoň 2000 lajků. Nezapomeňte taky na odběr tomuto kanálu. Určitě mrkněte i dolů do popisku, je tam odkazy na moje sociální sítě a další věci, které by vás mohly zajímat. No a pojďme se na to podívat. To už jsme ale měli v předchozích, tak to jsem trošku zklamán, že se nám to tady opakuje. Jak jsem říkal už minule, tak já bych raději vyhrál mistrovství světa ve fotbale než Champions League, protože je to prostě za mě daleko vzácnější. No ale pojďme, teď už doufám, že ta další otázka bude zajímavější. OK, hrát za svůj oblíbený klub nebo za národní tým. Tyjo, tak tohle je ale docela těžké. Jako pro mě asi daleko větší hrdost je hrát za ten nároďák, upřímně. Já vím, že hrát za vlastní nejoblíbenější klub je skvělý, ale já bych fakt asi radši hrál za národní tým, i když bych třeba nedosáhl takové klubové úspěchy. Be remembered as team player, be remembered as individual star. No, já asi bych byl ten víc týmový hráč. Tuším, že podobná otázka už předtím byla. Asi nechtěl být úplně za tou individuální hvězdou za stolik. Co tu máme dál? Strávit celou svou kariéru v Championship, ale být hvězdou, anebo stát se hráčem Barcelony a ne, nikdy nehrát za první tým. No tak to já bych určitě radši hrál Championship, protože za prvé nemám rád moc Barcu a za druhé podle mě radši hrát, než prostě sedět na lavici, ne? To je logický. To je past na mě tahle ta otázka, prostě. To je past. Tady vůbec nemůžu odpovědět, nejde to. Rychle pryč od téhle otázky. Mít doživotní lístek na svůj oblíbený klub, ale musíš chodit na zápas úplně oblečený prostě v dresu a tak. A nebo nejít nikdy na zápas. No jasně, že bych chodil v dresu a oblečený takhle, jako stejně chodím v dresu na fotbal úplně běžně, akorát ne teda se štulpnama a se zbytkem, ale jako to, tak to je snad jasná volba, ne? Tyjo, ale tak tohle je docela těžký, jo. Jakože raději dát vítězný gól ve finále mistrovství světa a nebo vyhrát treble. Jo, to už je zas trošku něco jiného, jo. Jako vyhrát treble a nebo mistrovství světa už je jako docela napováženou. Vidí, já vím, že to mistrovství světa mě strašně láká. A ještě v něm dát vítězný gól. Ale tyjo, treble, jako kdyby to byla prostě, tak ta ještě otázka, jak to budeme brát, jestli bereme jako dva ligové poháry, nebo ligu FA Cup, EFL Cup a ligu, anebo bereme do toho ještě ligu mistrů, třeba, že to může být jakákoliv trofej. Já bych asi furt stejně vybral ten winning goal in a World Cup final, protože to si lidi prostě budou pamatovat daleko víc, než že jste byli součástí týmu, který vyhrál treble, jo, jako to bych asi takhle vybral, ale tady to bylo fakt jako takový malý kousíček převážil. Tady budu zase, raději bych potkal Cristiana Ronalda. Já prostě jsem Ronaldovec daleko větší, i když Messi ho strašně cením, tak prostě já bych raději se potkal s Cristianem Ronaldem, fakt jo. Messi prostě je, možná fakt jako reálně to je nejlepší fotbalista historie, já to nerozporuju, ale pro mě je Ronaldo prostě víc. Vyhrát 5 zlatých míčů nebo 10 zlatých kopaček, rozhodně 5 zlatých míčů. Podle mě si zlaté kopačky nikdo moc nepamatuje a nikoho moc nezajímají zas až tak jako prostě zlatý míč. Mít prostě buď schopnost ten míč jako víc kroutit nebo prostě ho takhle někde nakopnout nebo větší power shot, větší sílu střely. Tak to já bych si asi vybral tu techniku využitelnější v tom fotbalovém světě. Přece jenom jako, že máte silnou střelu, je to super všechno, ale prostě když se k ní nedostanete za celý zápas, tady prostě, když budete mít fakt skvělou techniku kopací, tak prostě budete zahrávat přímáky, rohy a tak dále, máte, jako budete hrát sakra hodně s balónkem, když budete dobří. Tak pojď dál, 11. otázečka. Raději bys dal gol volejí, anebo nůžkami, no asi nůžkami, to se mi vždycky strašně líbilo, byť voleje někdy vypadají taky nádherně, tak asi by to byly nůžky, to vypadá prostě strašně hezky, když se vám to povede. Raději bys vyhrál Premier League, a nebo Spanish Primera Division. Jasně, že Premier League. Premier League je pro mě vždycky víc, vždycky to pro mě byla nejlepší soutěž a chtěl bych vyhrát rozhodně ji. Raději bys měl nepovedené angažmá v Chelsea a nebo byl legendou Udine. Byť by se to nepovedlo, já bych radši v té Chelsea alespoň byl. To je můj oblíbený klub. To zrovna na moje srdíčko to jinak nemohlo dopadnout. Jako. To nešlo. To jsem nemohl zvolit jinak tu minulou otázku. Vlastnit World Cup míč anebo míč z Ligy mistrů. Mně se upřímně daleko víc v poslední době líbil ten World Cup míč, než co byli na Ligu mistrů, takže asi ten. Ale to bych zase bral ročník nebo turnaj od turnaje. Prostě ne vždycky ten míč třeba mi sedne a líbí se mi ten nebo ten. Sledovat Ronaldo, jak hraje fotbal, sledovat Neymara, jak hraje fotbal, tak to je
Jako strašně těžká otázka, jako já si vyberu asi Kristiana, ale tohle je prostě, záleží zápas od zápasu a tak dále, no, tohle prostě paušálně, jako, ale jako asi jo, asi tím, že mám radši Kristiana, tak radši jeho bych sledoval, i když by to třeba nebyl důležitý zápas. Nosit Adidas anebo nosit Nike? Já asi trošičku víc mám radši Nike, ale jako je mi to jedno. Tady tyto dvě značky mám tak nějak jako na stejno zhruba, ale malilinko ten Nike možná převažuje. Tady si úplně nejsem jistý, jak tuhle otázku mám uchopit, tak doufám, že to napíšte do komentářů. Jako, že FIFA 22 nebyla jako o rychlosti, byla o rychlosti, cože? Jako co? Hrát 90 minut a vyhrát, hrát 20 minut a vyhrát. No rozhodně bych radši naskočil do zápasu a hrál v něm 20 minut a vyhrál ho, než hrát 90 minut a prohrát, ne? Jako, nikdy nechceš přece prohrát, jo, jako. Můžeš prohrát se ctí, můžeš prohrát a nejsi potom nasraný, ale rozhodně nemůžeš prohrát tak, že bys toho měl radost, podle mě. Mít Neymara anebo Messiho ve svém týmu? Já bych rozhodně chtěl Messiho ve svém týmu. Jako Neymar prostě... Taky nikdy to nebyl můj oblíbený fotbalista za prvé a prostě tak nějak ho nikdy jsem ho necenil tak moc jako Lionela. Lionel Messi je prostě fenomenální fotbalista, ne že by Neymar nebyl, ale prostě raději bych měl v týmu jeho, jednoznačně. Be a flop in football, be a failed wonderkid in football. Tyjo. To bych asi byl flop in football, radši, že bych se aspoň dostal do té profesionální kariéry. Když jste jako skvělý mládežník a pak se nedostanete nikam, tak prostě k čemu vám to bylo, že jste byli skvělí tehdy, že jo? K ničemu. Hrát FIFA 21, hrát PES 21. Upřímně, tehdy ještě PESko bylo fakt cool, jo? Stejně řeknu FIFA, ale PESko tehdy mělo fakt úroveň, jako... PESko 21 jsem hrával rád, bylo skvělý, ale FIFA prostě tím onlinem, Ultimate Teamem a dalšími možnostmi prostě vždycky byla napřed teď poslední roky. Navštívit Wembley nebo navštívit Emirates Stadium? Musím říct, že Wembley, byť teda jako není to o tom, že je to stadion, dá se říct, rivala to Emirates, ale jako Wembley se mi vždycky líbilo na pohled víc a je to národní stadion anglický, takže ten bych asi chtěl vidět raději. Co tu máme na 23. otázečce? Být koučován Josem Mourinhem nebo Pepem Guardiolou? Určitě Pepem Guardiolou. Já Mourka úplně nějak jako nemiluju. Nebyl to nikdy úplně můj oblíbený kouč a radši bych teda se nechal koučovat Pepkem. Jo, to asi jednoznačně. Mít problémy se zraními, anebo být prostě zahřívač laviček. To už radši ten zahřívač laviček. Upřímně jako nechtěl bych strávit půlku života fotbalového někde na klinice, jo. A ještě jedna otázka, ta tu nám bude zakrývat tady asi zřejmě ta reklamička. Vyhrát velikým jako vítězstvím nad vaším rivalem, anebo vyhrát 1-0 v pohárovém finále. To bych radši vyhrál to pohárové finále a získal tu trofej, byť by to prostě bylo 1-0, než někde v sezóně porazit svého rivala 5-0. Jako je to hezké, samozřejmě si to užijete takový výsledek, ale k čemu vám to ve výsledku je? To radši prostě se dostanu do toho finále a vyhraju ho nějakým jakýmkoliv způsobem. Rozhodně mi můžete napsat ty vaše, dá se říct, stěžejní volby dolů do komentářů, co vy byste si vybrali z toho, co vám přišlo nejzajímavější. Mě tady ty Would You Rather baví, nevím, jestli najdu ještě nějaké další, ale kdybyste je chtěli, tak rozhodně napište dolů do komentářů. Ode mě už to teď bude všechno, loučím se s vámi, rozhodně mrkněte dolů do popisku, najdete tam odkaz na moje další sociální sítě, můj druhý kanál, a nebo taky shop Sport Fotbal, kde můžete nakoupit se slovou krásné fotbalové vybavení. Teď už se s vámi loučím a opravdu doufám, že se uvidíme u nějakého příštího videa.